končí, no přesně. Tady jaké vinice pod námi. Takové zahrádky, políčka. Tady je takové do zelené. Tady je kusíček takové. Tady těch ostrovků hodně. Jo, ale toto je celé vlastně Korčula, no, jo? Tam ale tam je to městečko. Městečko Korčula je tam. Ten je. A podívej se. No, ale aj hen ten bazén, ten barák, ten tam napravo, tak je to modré pozice. Jo, to je taky bazén, že vidíš, tam někdo sedí, leží. Tady je pěkně, ale... Dobře, ne, moře. Tady je tak 50 stupňů, snad se mě zdá. Že? Poté den teda, tady je hřbitůvek, tuším. No, tady je ale horko teda. Poté, Manko. Co? Tak ano. V Texasu. Růže v Texasu. Tady by se dalo dojet auta. Ty vadí, jak to tady je. To je tady fakt už jak někde. Někde v tropech. Tady je nádherně, ale že? Je to tak v těch kopcích, že? By se možná dalo zajet aj autem, ale nebudu riskovat. No, privátní parking. No. Ale tady je snad 90 stupňů, ale to není normální, ale je. Zažila jsi někdy takové horko? Jen se okolo padně, jde si sedne. Tady máš to vající vajku, co máš nahrát. Vající vajce, orva. Ale otevřené moře. Ale je tady těch lodí, dívej. Těch lodí. No tady se dáme jakože slést, no jakože zaplavat, no.